Milé sestry, vážení bratři, je před námi posledních 30 dní kampaně. Potřebujeme přesvědčit všechny nerozhodné voliče, kteří uvažují o tom, že nás budou volit, že volit KDU-ČSL má smysl, že dokážeme prosadit svůj program. 80% priorit jsme prosadili. A teď jde o hodně. Teď jde o to, jak bude vypadat Česká republika na další 4 roky. Jde o to, jak se nám bude žít, aby se nám nežilo hůře, aby pokračoval dobrý trend, který se nám podařilo nastartovat. Prosím, přijďte k volbám, vente svoje okolí a prosím, všem řekněte, ano, děláme chyby, ale jsme dobrou volbou, jsme hlasem, který nepropadne.